Takže ahoj, já vás tady dneska vítám. Je to vlastně pokračování o OMSíčku. Jo, dneska si ukážeme, jak vlastně OMSíčko spustit. Bude takový malinko kratší díleček, jo, ale já myslím, že vám to naprosto stačí, jo. Takže, když tak si pokud možno maximalizujte, prosím vás, videjko na celou obrazovku, ať z toho něco máte. OMSíčko spustíme tadyhle poklepáním na ikonu nadepsanou OMSI. Prosím vás, narážejí občas lidi na problém, že vlastně jim nejde třeba to OMSIčko zavřít, nejde jim vyměnit řidič, já nevím, jak moc mi rozumíte teď, jak moc víte, o čem mluvím. Pokud nevíte, prosím vás, dozvíte se všechno v průběhu dalších asi tak dvou, třech dílů, jo, co se tady bude odehrávat něco možná i dneska. Takže ale prosím vás, pokud máte Vistu, tak důrazně doporučuji spouštět jako správce, což uděláte tak, že označíte ikonku, poklepete pravom a tady je spustit jako správce, jo. A nebo máte vlastnosti tady někde, já jsem to jednou nastavil, od té doby v tom nehrabal. Čkej, a teď tady se někde dá vždy spouštět jako správce. Bla bla bla, hovno. Jo, tadyhle. Tadyhle máte kompatibilita, úroveň oprávnění, spustit tento program jak kdyby správce, jo? Takže, tohle to si tam prosím vás zaklikněte, abyste to měli bez problémů. Vy potom dáte OK. Já dám teďka storno, jo, protože já už to mám nastavené, tak. Spustíme to já tím, že na to dvakrát poklepeme, ono se nás to zeptá, jestli jako jsme si jistí, že jestli známe program, původ programu, no, jestli známe původ programu a jestli známe vydavatele, eventuálně jestli mu důvěřujeme, máte možnost storno a povolit. Pokud dáte povolit, tak se vám to spustí, pokud storno, tak je to prostě storno. Bez toho, abyste dali povolit, tak to nespustíte, jo? Takže ono mi to tady teď nechce zobrazovat tom frapsíkovi, jo? Takže já vám to jenom takhle okecám, jo? Takže vy dáte povolit. No, pak bude chvíli ticho. A za chvilinku očekávám výkřik do tmy, jo? No, už to mělo nastat, já jsem si nepřipravil nic. A, už to nastává, výborně. Tak, prosím vás, tadyhle první kolonka, tady máte. Aktuální vodič. Můžete mít ajnu, něminu, slovenštinu, češtinu, slovenština, čeština ke stažení na omsi.cz v sekci download, překlady, myslím. Tady máte, aktuální vodič. Jo, a když vy to nainstalujete prostě defaultně, je tam unknown driver, což znamená něco jako kdyby nepojmenovaný řidič. A vy si tady můžete, já tady mám třeba svýho řidiče Václava Srba, jo, což je prostě fiktivní osoba, kterou já jsem si jednou takhle vymyslel a mám ho tady. Tak, pokud vy si chcete, já jezdím teď na unknown drivera, takže výborně, pokud vy si chcete tady vytvořit svýho vodiče, tak si dáte osobné záznamy. A tady je unknown driver, nebo ten můj Václav Srb, jo, tady máte jméno, datum narození, co si tam naklikáte, to tam je, jo. A prosím vás, jo. Ježko vyvočit, co to tady mám. Hodnocení řidičského umění 1,7%, nebezpečné, no tak teda. No, dobrý, nebudeme řešit. No a na druhým, na Václavu Srbovi mám příšerné, no tak to je teda úplně úžasný. Jo. Prosím vás, takže pak tady máte zmazar vodiča, pokud chcete smazat, tak dáte zmazat vodiča, upravit vodiča, nevím, co se tam všechno dá upravit, jestli jméno a takovýhle, nevím, anebo je tam nový vodič. Jméno, pohlaví, datum narození oklikáte, ostatní už se vám tam okliká samo, jo? Takže si můžete třeba udělat řidiče Petra Nováka, nebo pokud mě strašně obdivujete, tak si můžete udělat
Václava Srba, jako to mám já, protože prostě je to úplně strašně moc cool, jo, a Václav Srb je nejlepší jméno, jo, protože prostě je to můj nápad, jo, Václav Srb, a to se cení, že jo. No, dál tady máme tohle to druhý okýnko, jak jedu kurzorem. Tady je načítat poslední situaci na mape, alebo načítat mapu bez autobusů. A pak tady je mapa dvojtečka. Tak, vy tady, pokud prvně úplně spustíte OMSI, tak si tady dáte načítat mapu bez autobusů, jo? A tady se vám budou zobrazovat vaše mapičky. Jo, pokud vy si najedete třeba 30 km, necháte ten autobus v půlce trasy, tak klidně můžete, zavřete OMSI a v pohodě. Jo, a až ho budete zase chtít odevřít, tak ta samá situace, třeba 10 autobusů na konečný a jeden na lince, tak ta se vám načte, když dáte načítat poslední situaci na mape. Pokud instalujete addonové mapičky a máte problém, že se vám v tady tom meníčku nezobrazuje, je to tím, že než ji hledáte, tak dejte načítat mapu bez autobusů. Tak, to k tomu. Potom tady je načítat situaci. To když zakliknete, tak defaultně tady bude jenom ta depot paráde, jo. Protože to je situace na originální mapě, je to dost HV náročný, tahle situace. Ale zase jako je to docela hezky, je to v podstatě výstavka autobusů vlastně v garážích na Špandavě, jsou tam narovnaný tak, jak kdyby, jo. A všechny mají nastavený stejný cíl a tak, jo, takže... No, pokud máte víc map, který prostě tady mají situace, tak vyklopíte, můžete si situace samozřejmě taky uložit, já tady mám poslední situaci, jo, pak tady mám UNL kampaň, UNL mise 1, večerní záloha, jo, jsou tady různé blbovinky, a no, já si tam dám zase ten Štětin, tak. Fajn, tady máte nějaký úvodný obrázek k té mapě. Plus nějaký popis. Tadyhle, jo, v tom dolním textovém okně je popis té mapy. Jako některý lidi tam nepíšou vůbec nic, někteří autoři map, jo. Ale jako, já si myslím, že by se tam něco napsat mohlo, jo. Tak, tady máte třeba kódy do Ibisu, nebo aspoň přehled linek, nebo něco takového. Tak. Vodiče jsme si vysvětlili, tohle jsme udělali, já myslím, že to je všechno, pak tady máte start, když si vyberete mapu, nastavíte situaci, všecko si přečtete do Ibisu kódy a tak, tak dáte start a ono se vám to začne načítat. Prosím vás, když se vám to načítá, jo, tak nehysterčete, že ten program neodpovídá, já doporučuji dát start a nechat to potom tak, jak to je a jít třeba od počítače na 5 minut, pak se na to kouknout. Protože jakmile vy začnete klikat, ono to neodpovídá, tak okamžitě v podstatě s tím způsobíte nějaký problémy, bude vám to něco to, jo. Je nejlepší prostě to nechat tak, jak to je, ať se to načte prostě, jo. Pak tady je zavřít OMSI, což znamená, že když já na to kliknu, tak se to v podstatě zavře v tomhle stavu, jo, a myslím si, že ta vybraná mapa se ani neuloží, ono se nemá uložit co, že jo. Takže výborně, a pak tady je nastavení, což zase se vám bude 5 minut načítat, a pak tam máte nastavení game controllera, máte tam nastavení tlačítek na klávesnici. O tom všem si budeme strašně povídat, si o tom budeme v dalších dílech. Já myslím, že tohle by nám pro začátek stačilo, tuším, že tady kecám 10 minut minimálně, což je na videjku akorát, jo, takže já doufám, že se vám video líbilo. Pokud se vám líbilo, budu rád, když dáte like, pokud se vám nelíbilo, no tak hold teda dejte líbí se mi, jo. Budu rád, když nám s Hajmonem dáte odběr a bude to všechno úplně naprosto krásný. Jinak tady ta moje tapeta, změnil jsem si ji na takovou neutrální, jo. Kvůli tomu, že vlastně natáčím tohle video, jo. A vlastně normálně tam mám jinou tapetu, jinak pokud by vás tohle to zajímalo, jo. Tak tohle to je regionální železnice, zastávka u Brna z Bíšov, jo.
Vlastně je to bývalá železniční vlečka a taková partička nadšenců ji tak jako přerozchodovává, jo. Takže já myslím, že to snad by bylo všechno a že se s váma rozloučím a užívejte si života. No a tak jo, takže ahoj. Karosa.